Dílení elektřiny je trendem v celé Evropě. V některých evropských státech už to funguje více než tři roky. Dílení elektřiny vlastně znamená, že někde v nějaké výrobně elektřiny mám elektřiny nadbytek a ty přetoky, ten nadbytek skonzumuju někde v nějakém jiném odběrném místě. Aby sdílení mohlo fungovat, tak tedy potřebují výrobnu. Ta výrobna nejčastěji je fotovoltaická elektrárna, může to být ale třeba i větrná turbína, malá vodní elektrárna nebo bioplynová stanice, které vyrábějí elektřinu z obnovitelných zdrojů. A ta elektřina, která se potom spotřebová na jiné adrese v jiném odběrném místě, se spotřebová vždycky v tom stejném momentě. To znamená, že já nemohu sdílet elektřinu třeba zítra nebo večer nebo někdy později, ale sdílím ji vždycky v ten daný moment, kdy se elektřina vyrábí. Jsem majitel fotovoltaiky na chalupě, je tady umístěná a mám taky další byt, do kterého si tu elektřinu tady vyrobenou posílám a kde vlastně někdy tu elektřinu využíváme, ač je to odtud značně vzdáleno. Lidé, kteří mají fotovoltaickou elektrárnu třeba na střeše, jako tady vidíme 15 kW instalovaného výkonu, tak mohou elektřinu, kterou si vyrobí třeba v chalupě, tady jsme třeba na Soběslavsku, spotřebovávat ve svém bytě nebo ve svém rodinném domě. Tato elektřina se spotřebovává v Pošumaví. Takže já mám nadbytek elektřiny, kterou si vyrobím v této fotovoltaické elektrárně, a je na mě, s kým se domluvím, s kým budu tu elektřinu dál sdílet. Může to být soused, může to být příbuzný, může to být kdokoliv, kdo se se mnou domluví.